Tak, jdeme na závěrečnou třetí část, kde máme protažení. V prvním cviku máme stříšku na protažení zadní části dolních končetin. Srovnáme záda, pokud možno paty můžeme dát až na zem, kolena můžeme klidně více vypnout. To už ne. Povolíme. Vždycky v tom protažení bych se trval 10 sekund a zopakoval bych to 3x. Tak, jdeme na druhou, jdeme na vzporu plečmo a jdeme vlastně rotaci trupu, nebo vytažení paže do strany. Jo? Vytáhneme, položíme si hlavu i rameno na zem. Já jsem to ukazoval. Tak, trupu si tady víc hezky srovnáme. A položíme si zase 10 sekund, jo? Tady si hezky protahujeme trup a mezilopatkovou část. Tak, jdeme na třetí. Můžeme si v této pozici, můžeš tam zůstat, jenom si klikni. Tak, klikneme si teda, jdeme. Jenom si dáme oporu takhle leně dopředu a vyzvedneme se hezky z pánve nahoru. Tak, paráda. Zase 10 sekund, tady protahujeme naopak přední část dolních končetin. Tak, super, toto cvik máme nohy za hlavu v leže. Tak, super, protahují se nám veškerý svaly podél páteře. Tak, zpátky. Tak, teď se lehneme na břicho. A máme tam rotaci s přetočení vlastně jedné nohy na druhou stranu. Máme oporu ruky, nemusíme tak extrémně, stačí jenom lehce, jenom lehoučce, kdy vlastně se nám protahuje prsní svaly, jo? Tak ráda, druhou stranu ještě nám ukáž, otočíme lehce, jenom lehce zase, jo? Tak to nám stačí. Tak, super. Tak, máme rotaci v sedě na protažení postranní strany trupu. Tak, vytáhneme ruku hezky, kde se nám to krásně celý protahuje. Až zpátky, tak přetoč si nohy, ukáž nám druhou stranu. Začínáme s tím opory, jo? Nezapomínejte, vytáhneme. Tak, paráda. A jako závěrem si ještě protáhneme abduktory. Tak, super. Jdeme unožení v kleku, jo? Takže začneme z nějaký výchozí pozice, z toho sedu. Ukážu vám to ještě jedno video. Tak a teďka můžeme jít krásně pomalečku nahoru a určujeme si sami, kam se dostaneme a jak chceme protáhnout ty vnitřní svaly toho stehna. Super, díky moc. A to je z první části všechno.